Dobrý den, přátelé. Je po víkendu, týden začíná, jaké to překvapení, že? Pondělkem a tudíž připouvá i monitor. Vítám vás na palubě, kde my všichni společně popřejeme vše nejlepší všem jeřinám, které dnes slaví svátek. Tohle křestní jméno je ekvivalentem mužského jména Jiří, a obě tato jména mají několik teorií výkladu a je velmi pravděpodobné, že se vzájemně prolínají. Nejčastěji je jménu Jiřina přisuzován řecký původ. Jméno by pak pocházelo z řeckého Georgos s významem zemědělec či rolník. Další výklad spojuje jméno s ruským slovem Jurky s významem mrštný, respektive mrštná či hbitá. Takže pak by toto jméno mělo staroslovanský původ. Ale ještě než zdvihneme kotvy a vyplujeme, je nutné si připomenout jedno chmurné výročí. 14. března před 670 lety v roce 1945, ten den nebyla neděle, ale popeleční středa, došlo na sklonku druhé světové války k bombardování Prahy. Asi je mainstreamu a těm, kteří jej ovládají za těžko, nepohodlné a nežádoucí toto výročí připomenout. Jinak by se v těch médiích o něm něco objevilo. No ale protože hlavním aktérem této tragické akce byla hrdiná a chrabrá americká armáda, tak musí být ticho po pěšině tak si to hold musíme připomenout alespoň my. Toho dne, tedy 14. února 1945, zažila Praha prakticky první velký nálet. Jedno osamocené letadlo, které 15. listopadu 1944 odhodilo něco málo pům na elektrárnu v Holešovicích, byl pouhopouhý nevýznamný akt. Onu popeleční středu, 14. února 1945, se nad Prahou objevilo 62 letounů B-17 Flying Fortress, tedy tzv. létající pevnosti, náležejících do sestavy 398. a 91. bombardovací skupiny, která byla součástí prvního bombardovacího vingu 8. letecké armády ve zkratce USAF. Během pouhých pěti minut schodili tyto bombardéry na Prahu celkem 152 tun bomb. V tomto ohnivém infernu zahynulo 701 osob, 1184 lidí bylo zraněno, z nichž mnozí později zemřeli. Poslední objevené oběti, respektive objevení ostatků 23 osob, bylo jejich nalezení až v roce 1971, ve druhém sklepení domu číslo popisné 1254 na Vinohradské třídě. Tehdy za války to byla ulice Šverinova. Tento dům stál hned vedle Bia Illusion, kde sídlila známá firma uzenáře Emanuela Macešky. Došlo k tomu víceméně náhodou jen díky rekonstrukci domu. Žádná z bomb nezasáhla továrny na okraji Prahy, ale všechny dopadly do centra, zejména na pravém břehu Vltavy, na obydlené domy v pruhu od Radlic, kde spadly první bomby, přes Karlovo náměstí a Nové město, Vinohrady, až po Nusle a Vršovice. Mimochodem, k bilanci vysokých strát přistoupil i fakt, že těžkým pumám neodolali ani některé protiletecké kryty – Například ten na Karlově náměstí, který byl plný lidí, dostal přímý zásah s fatálními následky. Podle městské statistiky Archivu hlavního města Prahy bylo bombardováním postiženo více než 2,5 tisíce perských domů, z toho 8,60 bylo úplně zničeno, 8,80 velmi těžce poškozeno a 168 těžce poškozeno. A k tomu 2351 jich bylo poškozeno lehce. V nejhůře postižených vinohradech nálec srovnal se zemí 21 domů: 1,40 poškodil velmi těžce, 59 těžce a 1037 lehce. K tomu je nutno přičíst ještě lehké poškození kostela svaté Ludmily. Na novém městě bylo 21 domů zničeno úplně. 33 velmi těžce poškozeno a 61 těžce a dalších 465 lehce. Vybombardování neušla ani řada historicky cených památek. Patřil k ním zejména klenot gotické architektury Benediktinský emauský klášter, založený Karlem IV. v roce 1347 v místě, kde stával farní kostelík svatého Kosmy a Damiana, k dalším velmi těžce poškozeným patřil známý barokní Faustův dům v jižní části Karlova náměstí, proslulý z dob Rudolfa II. či Vinohradská synagoga. Bomby zasáhly také tři nemocniční objekty a zničily či těžce poškodili přibližně 40 tramvajových vozů. Dle pozdějšího vyjádření amerických představitelů byl nálet způsoben údajně následkem navigační chyby, a bombardéry měli původně směřovat na Drážďany, ale jakýmsi omylem se dostali nad Prahu. Tomu by bylo v celku možno v tomto únorovém náletu věřit, protože bombardérů bylo jenom 62. Záhadou ovšem zůstává, jak si mohli piloti splést cíle, neboť Praha byla v té době v klidu, zatímco drážďany už den hořeli. Jen naprostý slepoun by si nevšiml, že nikde nejsou ani stopy po ohni či kouři. Navíc v Drážďanech teče Labe z jihovýchodu na severozápad, zatímco Vltava z jihu na sever a Labe v Drážďanech netvoří uprostřed civilní zástavby onen charakteristický meander. Nutno podotknout, že dle pamětníků bylo v době náletu nad Prahou jasno a slunečno. A k tomu dalšímu bombardování, které proběhlo 25. března 1945, tedy pouhých 45 dní před koncem války, a zničilo prakticky celou průmyslovou oblast na severovýchodě Prahy, o tom si něco řekneme někdy jindy. Po nepříliš veselém domácím začátku se podíváme do zahraničí. Následující článek vyšel na Tesaker.de. IS. Masová manipulace, jak to funguje? Pod tímto článkem je podepsán Peter Krönig. Přemýšleli jste někdy o tom, jak se stádo ovcí na žene na jatka? Manipulace mysli je dobře zavedený vědní obor, který se využívá již po staletí, ale je stále sofistikovanější. Například mezi mnohá pronikavá tvrzení Josefa Goebbelse, Hitlerova ministra propagandy, patří: Pokud opakujete lež dostatečně často, stává se pravdou. Nebo pokud donutíte lidi, aby věřili v hrozbu nepřítele, uposlechnou vaše rozkazy. A rozdělte a polarizujte je, zničte jejich solidaritu a budou se řídit vašimi příkazy. Dnes je to sofistikovanější. Zatímco strach je stále zbraní elit, představte si neviditelného nepřítele, kterého se všichni bojí: máme digitální média, algoritmy a roboty, které se zaměřují na vaše myšlení, na to, jak reagujete a jak jednáte se sociálními médii, nebo jaké webové stránky navštěvujete, kde a co nakupujete. To jsme uvedli jen pár informací. Dnes je to v průměru asi 200 takových údajů, které jsou elektronicky vypočítány, aby ovlivnili váš názor a přiměli vás uvěřit těm nejhanebnějším lžím. Možná si uvědomujete, co s vámi covid dělá a v jakém stavu manipulace jsme, jak daleko to ještě máme na jatka. Sedm kroků uvedených níže je souhrn knihy Vliv, síla přesvědčování, od Roberta Kjeldýnyho. Hypnoterapeuti si povšimli, jak vláda a státem kontrolovaná média používají zcela otevřeně hypnózu a technicky neurolingvistického programování, takzvaného NLP. NLP je psychologický přístup zahrnující analyzující strategie, které používají úspěšní jedinci, aby dosáhli svého osobního cíle. Týká se myšlenek, jazyka a vzorců chování, naučených na základě zkušenosti, a vede ke konkrétním výsledkům. Poslechněte si tohle. Rozdělování na části. Přimějte je, aby něco udělali ne jednou, ale znovu a znovu a po každé budete zvyšovat úroveň intenzity. Obvykle se to dělá třikrát. Při prvním lockdownu jsem si řekl: Dávej pozor. Určitě bude druhý a třetí. To zvýší poslušnost. Bude mnohem pravděpodobnější, že je přimějete dělat to, co budete chtít. Nastavení souhlasu. Přimějte je, aby nejprve souhlasili s něčím malým, jen dva týdny na sploštění křivky. A potom to postupně navyšujte celé měsíce trvající lockdowny, zrušení vánočních svátků, sociálně-ekonomicky vynucené vakcíny. Tímto způsobem bude mnohem pravděpodobnější, že budou stále souhlasit. Kdyby v březnu řekli, že lockdowny budou pokračovat až do Vánoc, tak by došlo k nepokojům. A dál zmatek. Udržujte v neustálém stavu nejistoty. Vědomá mysl na to reaguje tím, že přejde do režimu offline, zatímco hledá vhodnou odpověď na něco, pro co neexistuje precedens. Potom bude pro manipulátora mnohem snazší získat přístup k nevědomé mysli a změnit systémy víry. Například pravidla lockdownu se mění prakticky na každodenní bázi. Žijeme ve světě, ve kterém jsme nikdy předtím nežili. Každý tápe a nikdo netuší, jak se má chovat. Na boj s našimi utlačovateli nám nezbývá žádná energie. Opakování Opakujte stejné informace stále dokola. Důkazy najdete v jakýchkoliv novinách a televizních zprávách. Iluze volby Nechte je, aby si mysleli, že mají vše pod kontrolou, a to tím způsobem, že jim dáte dvě možnosti, přičemž obě z nich povedou ke stejnému výsledku. Například, chcete vakcínu Pfizer anebo Oxford. Můžete si vybrat to dobré nebo to špatné. Špatné rovná se ještě další lockdown. Dobré rovná se ještě další lockdown. Sociální důkaz. Podívejte se, všechny tyto známé celebrity to podporují. Nedostatek? Budete muset počkat, až na vás přijde řada s očkováním. Možná, že nám dojdou vakcíny a tak dále. Všechno to jsou klasické psychologické techniky kontroly. Jakmile to jednou spatříte, nemůžete se tomu ubránit, nemůžete to nevidět. Podívejte se na knihu Vliv síla přesvědčování od Roberta Caldiniho. Všechny metody, o kterých mluví, jsou denně používány ve zprávách a dalších médiích. Pokud si včas uvědomíme, že tohle se teď právě děje, že tato aplikovaná teorie stojí za covidem a využívá covid jako skrytý cíl, kterým je mnohem větší omezení naší svobody, úplná kontrola nad lidstvem, chování lidí, potravinami, zdroji, zda budou lidé žít nebo umírat, kontrola nad světovým bohatstvím, pak bychom mohli mít šanci vymanit se ze stáda, které se žene směrem k propasti nebo najatka. Probuzení, protesty, neuposlechnutí a znovu se spojit jeden s druhým. Nyní. Dovolím si na toto navázat tím, že vám, milí posluchači, doporučím si zítra poslechnout čtrnáctou část četby z knihy Průvodce nevysvětlitelnými jevy od Viktora Farkase. Tam zhruba od 18. minuty bude na řadě kapitola Arena klamů, kde se bude probírat takzvaný Milgramův experiment, o kterém se prakticky nemluví. Budete v šoku, čeho je člověk schopen. Myslím, že to, co uslyšíte, předchozí článek velice dobře doplní. A teď se na chvíli podívejme do Izraele prostřednictvím protiproudu. Tam vyšel včera článek Vladimíra Prochvatilová s titulkem Série selhání karantény a očkování v Izraeli. Vladimír Prochvatilov v něm přibližuje situaci s pandemí v Izraeli, který si bereme za vzor jako nejrozhodnější a nejefektivnější stát v boji s podivným novým koronavirem. Nejpopulárnější izraelský internetový pornál Inet, který přináší online vydání novin, Jedbor Achronot zveřejnil článek Kronika selhání, třetí karanténa v porovnání s předchozí, v němž přináší neuspokojivou statistiku třetí covidové karantény nařízené izraelskou vládou 27. prosince 2020. Izraelský režim 8. ledna podmínky karantény ještě přitvrdil, ale míra výskytu covid-19 nejenže neklesla, ale výrazně vzrostla. Měsíc a půl po zavedení třetí karantény jsou čísla koronavirové nákazy mnohem horší než na začátku, píše deník. Na konci prosince 2020, kdy byl zahájen proces zavádění omezujících opatření, byla úroveň pozitivních testů na koronavirus ve společnosti 4,9 počet klinicky nemocných pacientů 949 a počet nově zjištěných infekcí denně. 4010. A data k 8. lednu 2021. Podíl pozitivních testů 6,6 těžce nemocných 949, zjištěných infekcí denně 7644. Každá nová karanténa v Izraeli je méně účinná než ta předchozí, píší na základě těchto statistik ruskojazyčné vesty. Masové očkování vakcínou Pfizer v Izraeli začalo 20. prosince 2020 a po něm se rychlost šíření infekce COVID-19 dramaticky zvyšuje. Pokud 20. prosince 2020 činil celkový počet lidí infikovaných koronavirem méně než 375 tisíc, pak 11. února 2021 počet infikovaných překročil 709 tisíc. Do rána 7. února dostalo první dávku vakcíny 3 miliony 426 800 Izraelců, to je 37,19% z celkového počtu občanů země. A 2 miliony 16 351 občanů, což je 21,88%, dostalo obě dávky. Nejvyšší míra očkování je ve věkové skupině od 70 do 79 let, nejnižší mezi ortodoxními Židy, arabskými občany Izraele a rusky mluvícími Izraelci. Pouze 24 rusky mluvících osob bylo očkováno proti koronaviru a 49 dosud neočkovaných lidí se vůbec nehodlá dát očkovat. Generální ředitel holdinku Clalit Hospitals Group, profesor Ehud Davidson, v rozhovoru pro Inet e poznamenal, že nízké procento očkovaných je pozorováno také u mladých lidí, těhotných žen a mladých matek, dále pak mezi upoutanými na lůžko a pedagogickými pracovníky. Americký konzervativní zdroj The Uns Review poznamenává, Celkový počet očkovaných Izraelců a těch, kteří se dříve zotavili z COVID-19, měl Izraeli poskytnout relativně silnou kolektivní imunitu, dostatečnou k poražení viru, ale fakta naznačují opak. Šíření koronaviru v Izraeli je rychlejší než kdekoliv jinde. Článek upozorňuje na alarmující korelaci mezi masovým očkováním a nárůstem onemocnění. Ukazuje se, že čím více očkuje, tím víc lidí onemocní. Jako výsměch covidové kampani izraelské vlády působí fakt, že k jedné z mála oblastí, kde je výskyt nemoci minimální, patří palestinská beduínská obec Rahat, tam očkování zcela ignorují. Vesti se pokusili najít důvod zvýšení výskytu covid-19 po zahájení očkování a dospěli k následujícímu ovšem zcela hypotetickému závěru. Existuje podezření, že v testovacích centrech na koronavirus dochází k významnému počtu nákaz. Právě tam se nositele viru nejčastěji setkávají se zdravými občany. Vládní konzultant pro koronavirus a vedoucí expertní skupiny Magen Israel, profesor Ran Balitzer, otevřeně přiznal, že už nevěří v zázrak karantény. V zemi prudce narůstá odmítavý postoj ke karanténě i k vakcinaci. Příznivci izraelského rabína Amnona čacha umístili na billboardech ve městě Netanya plakáty popírající epidemii a potřebu očkování. Skupina Občanská iniciativa 2020, vedená aktivistou Ilianem Maršakem, označuje vedoucího služby veřejného zdraví ministerstva zdravotnictví Sharona Elroy-Praise distributorem koronaviru. Jedna aktivistka z této iniciativy řekla korespondentu Inet: Stali jsme se spoluviníky největšího podvodu v historii. Všude se šíří antivaktinační grafity. Například ve městě Tiberias neznámé osoby napsali černou barvou na stěny očkovací stanice nemocnice Makaby. Očkování zabíjí. Podobné nápisy, vakcinace, likvidace, nejsme stádo ovcí, se objevily v lednu 2021 poblíž očkovacích středisek i v jiných izraelských městech. Obrovskou popularitu zaznamenala filmová přednáška Riziko vakcinace, Newyorského pediatra Lorence Palevského. Známý americký lékař hovoří o možných dlouhodobých zdravotních následcích aplikace vakcín MRNA z produkce společnosti Pfizer a Moderna. Celkově se tempo očkování v zemi prudce snížilo. Kalanitkaj, vedoucí očkovací stanice nemocnice Klaalit, v rozhovoru pro INET uvedl, že donedávna bylo každý den očkováno 100 000 až 120 000 lidí, nyní tyto počty klesly na polovinu. Lidé se očkování bojí víc než koronaviru. Nadav Eyal, publicista novin Jedigod a Chronot, poznamenává, že důvěra v karanténu byla zcela narušena, lidé jsou unaveni omezeními vlády. Známý izraelský hudebník a bloger Gilad Atzmon zdůrazňuje, že vláda vzešla z důvěry Izraelců, ale kritizuje beznaděj a zbytečnost izraelské strategie proti COVID-19. Altsmon se odkazuje na průzkumy veřejného mínění, podle nichž 50% Izraelců nevěří vakcíně nebo potřebě očkování. Izraelská očkovací centra jsou v současné době prázdná, a to navzdory tlaku vlády a obcí na občany zdůvodňovanému jejich ochranou. Mnoho Izraelců věří, že národní očkovací kampaň slouží politickým cílům premiéra Netanyahu. Noviny Vesti pochybují o přiměřenosti vládní koronavirové politiky a poukazují na to, že díky koronaviru a podivnému šíření nákazy Nemusel předseda vlády vypovídat před soudem pro obvinění z korupce a vyhnul se tak této zdánlivě neúprostné hrozbě. Protokoly o zasedání koronavirového krizového štábu vláda utajila na dobu 30 let. Pravda o tom, jak byla přijímána rozhodnutí o epidemii, zůstane nedostupné nejen této generaci, ale i další generaci Izraelců, která přijde po ní. Nejdříve umřou nebo beznadějně zestánou všichni, kdo to viděli a teprve potom bude možné zjistit, kdo to provedl, konstatuje Vesti. Neméně důležité jsou ovšem pro Izraelce dobře známé negativní důsledky očkování americkou vakcínou Pfizer. The Jerusalem Post o tom píše. Během očkování 7039 lidí uvedlo nežádoucí účinky po užití první dávky – 4469 po užití druhé dávky, bolest v místě v pichu 3495 lidí po první dávce, 1035 lidí po druhé dávce, celková únava a podobné příznaky 2990 po první dávce, 3230 po druhé dávce, neurologické symptomy 302 po první dávce, 119 po druhé dávce, Alergie a anafylaktický šok 177 po první dávce, 57 po druhé dávce. Většinu nežádoucích účinků očkování pocitují lidé ve věku od 20 do 60 let. The Jeruzalem Post zúraznuje, že staří a nemocní lidé po vakcinaci s velkou pravděpodobností potřebují lékařskou pomoc nebo hospitalizaci. Takže pokud by byl dosud Izrael náš vzor... Měli bychom si z toho vzít po naučení opět. A teď už se vrátíme domů a doma také zůstaneme. Hned na začátku si dáme parlamentní listy. Tam vyšel článek s titulkem Vzali je až do sídla CIA. Tam prý začal jeden velký biznis s Američany, při kterém se nehledí na ztráty. Známe pokračování. Dne 12. prosince 2019 český ministr obrany Lubomír Metnar ve Washingtonu se svým americkým protějškem Markem Esperem podpisem stvrdil nákup vrtulníků Venom a Viper pro českou armádu. Metnar na pořízení vrtulníků tak spěchal, že jeho úřad jaksi zapomněl, že zejména při tak důležitých akvizicích musí dbát na zákonný rámec. Výsledek Ministerstvu obrany hrozí kvůli nedodržování zákonných postupů půl miliardová pokuta od Úřadu na ochranu hospodářské soutěže. A arbitráž k tomu. Rok se s rokem sešel, aby na sklonku listopadu 2020 Metnar svůj úspěch na Twitteru zhodnotil poznámkou, že českoamerické americké vztahy v oblasti obrany jsou na velmi dobré úrovni a významně k tomu přispěl i odcházející minister obrany Mark Esper. Podpis smlouvy na víceúčelové vrtulníky v loňském roce je toho příkladem. Moc lidí však neviditelnému Metnarovi netleskalo. Za svou americkou misi si připsal jen 35 srdíček. Metnar však v celém příběhu významnou roli nehraje. Snad jen tu, že ho premiér Babiš posadil do křesla, kde se od něj podpis Američany takřka očekával. Poté, co parlamentní listy v týdnu přinesly informaci o výše zmíněné pokutě v souvislosti s Metnarovým náměstkem Říhou, se na redakci obrátilo několik vysoce postavených zdrojů z armády, které se Říhy překvapivě zastaly. Za půlmiliardovou pokutu prý nenese tak výraznou odpovědnost. Říha plní úkoly, Tohle je úplně mimo jeho sféry vlivu, neblbněte, vysvětlil jeden ze zdrojů polopaticky. Při samotném nastavení parametrů nákupu nových vrtulníků, tak dospěl Metnarův úřad v minulosti k názoru, že chce právě americké typy Venom a Viper, které budou chránit náš poklidný spánek. Jediným škrtem pera bylo konstatováno, že pro danou komoditu neexistuje v rámci Evropské unie hospodářská soutěž. Ministerstvo obrany se zřejmě domnívalo, že se tímto prohlášením vyhne povinnosti vypsat výběrové řízení. Rezort zjevně nabil přesvědčení, že stačí konstatovat, že v EU nikdo nevyrábí vrtulníky pro potřeby České armády, takže stačí postupovat v rámci tzv. G2G kontaktů tedy podle mezivládních smluv. Ty jsou, jak vidno, s americkým protějškem na vynikající úrovni. S citovaným výkladem nicméně nesouhlasila společnost Leonardo, která je v prostoru Evropské unie poměrně respektovaným výrobcem vrtulníků, jež jsou alternativou těch zaoceánských. Loni si jejich stroje pořídili například Rakušani. Jednalo se o 18 víceúčelových vrtulníků AV-169M. Právě Leonardo byl tím subjektem, který se obrátil na Úřad pro ochranu hospodářské soutěže s tím, že Ministerstvo obrany nedodrželo povinnosti, jenž mu ukládá zákon. Jak potvrzují dokumenty redakce, rezort obrany podepsal smlouvu na pořízení amerických vrtulníků v okamžiku, kdy běžela zákonná lhůta v délce deseti dnů na rozhodnutí o námitkách a na těchto deset dnů navazuje ještě třicetidenní lhůta, která se váže k podání podmětu k UOHS. Námitku přitom Leonardo vzneslo a to nejen k UOHS. Společnost sídlící v Římě se logicky obrátila i na Evropskou komisi s tím, že České ministerstvo při nákupu vrtulníků pro armádu hodlá obcházet zákon a vyhýbá se vypsání soutěže, čímž dochází k diskriminaci evropského soutěžitele a k poškození evropského trhu. Italský velvyslanec se snažil celou situaci hrozící dokonce evropskou arbitráží proti Česku zastavit a snažil se kontaktovat Ministerstvo obrany. Neúspěšně. Nelze přistoupit na fakt, že jsme měli vyřídit námitku někoho, kdo nám není schopen dodat, co požadujeme, a nebyl námi nikdy napřímo osloven. To je z pohledu zajištění obrany schopnosti České republiky nepřijatelné, protože to může modernizaci armády spozdit o měsíce až roky. Stojíme si za svým postupem a považujeme ho za správný. Za zcela neadekvátní považují i výši vyměřené sankce, sdělil ministr obrany Lubomír Metnar. Je určitě dobré, že mu tolik záleží na obrany schopnosti země v době, kdy panuje všeobecný chaos způsobení neprodloužením nouzového stavu. Na stranu druhou je nutné připomenout, že celý nákup vrtulníků provází až pozoruhodné události. Parlamentní listy získaly hned několik odborných dokumentů, které ukazují na diletantismus Metnarova úřadu. Tak například už září 2019 během dnů to vyšlo oficiální armádní prohlášení obrany, kde stojí. V obležení byla dvojice amerických vrtulníků AH-1 Z Viper a UH-1 Y Venon které v českém letectvu nahradí dosluhojící MI 24 35. Na podpis smlouvy se stále čeká, nicméně minister obrany Lubomír Metnar na tiskové konferenci uvedl, že by byl rád, kdyby se podařilo smlouvu podepsat ještě do konce letošního roku, přičemž dodávka vrtulníků by se uskutečnila v roce 2023. Obrana následně spustila propagační kampaň o tom, jak jsou americké stroje výhodné, že by kvůli tomu vojáci sami skákali do maskáčů a slavili? To ne. Dále jsme narazili na moment, kdy obrana jednomu ze zájemců o tender uvedla, že ještě o ničem není rozhodnuto, ačkoliv už samo ministerstvo prezentovalo konkrétně vybrané americké stroje. Zarážející? Ano. Paradoxy ovšem nekončí. Zhora zmíněný mezivládní biznis G2G, vláda vládě, hovoří o tom, že by se v rámci podobných dohod nalezlo řešení, měly by být prodávané stroje nabízeny například pro nadbytečnost. To však, jak se zdá, byla Houdiniho iluze. Americké vrtulníky, které budou srdnatě bránit naše hranice a jistě i další objekty, totiž dosud nebyly ani vyrobeny. Těžko tedy hovořit o tom, že jsou pro spojeneckou vládu nadbytečné. Z jiných dokumentů zase vyplývá, že požadavky Metnarova úřadu byly schopni splnit i jiní dodavatelé, ti však byli vyšoupnuti ze hry. Důvod? To už je, ukázalo se, velmi tenký let. Jednu z verzí na parlamentních listech představil armádní odborník Jaroslav Štefec, který již napsal, že vláda opět stojí před zapeklitým problémem spojeným s nákupy vojenské techniky a nejen jedním. Musí se vypořádat s politickým úkolem nakoupit zastaralé americké vrtulníky uloženým bývalým prezidentem USA Trumpem přímo premiéru Babišovi a ministru obrany Metnarovi, napsal. Jelikož premiér Babiš na dotazy týkající se obrany pro parlamentní listy příliš reagovat nechce, Nechme promluvit náš zdroj. Ten je s celým děním velmi dobře, až barvitě obeznámen. Andrej Babiš je prvním českým premiérem, který měl možnost navštívit sídlo americké rozvědky CIA. Před odletem do USA v březnu 2019 byl podle fotografií šťastný. Říha za tohle tedy fakt nemůže. Pokud vím, na Metnara byl ze strany Andreje Babiše enormní tlak aby to ve Washingtonu podepsal. Metnar uvažoval prý i o tom, že se hodí Marot, ale nakonec letěl a podepsal to. A tohle je výsledek. Proč však Babiš i Metnar tolik dvají na zájmy Američanů, nevěděl nikdo z oslovených. Stačí vyvozovat. V roce 2019 českého premiéra usadili na pár hodin do sídla CIA, což není běžné a už vůbec to není normální. Dohodl se biznis bez ohledu na nějaký lítající třísky, doplnil tento náš armádní zdroj. Metnar ovšem nezahálí ani v tomto novém roce. Aby bylo čím střílet po nepříteli členské státy vyšegrádské skupiny, tedy Česko, Slovensko, Polsko a Maďarsko, dne 28. ledna 21. podepsali dohodu o společném nákupu munice. Proč Amerika? A teď je citace ze zdroje Ministerstvo obrany České republiky.army.cz. Jsou to stroje prověřené reálným bojovým nasazením. Každá armáda pro palebnou podporu potřebuje stroje konstruované nekompromisně pro přežití na bojišti. Jejich cílem je nahradit legendární 24, tedy MI-24. Smlouva s vládou nám zajistí rychlé, plynulé a spolehlivé dodávky náhradních dílů. Podpoříme zároveň české firmy. A proč jsme vybrali variantu čtyř bitevníků Viper a osmi víceúčelodních Venon vrtulníků? Protože nejlépe splňuje naši představu na budoucí podobu vrtulníkového letectva. Svou výbavou a výstrojí jsou nejvhodnějším pro přímou bojovou podporu Transport a případný odsunerněných. Podpora našich vojáků je pro nás nejdůležitější. Bez debaty. Bojovým vozidlům pěchoty se s takovými vrtulníky nad hlavou bude bojovat o mnoho lépe. Ještě jednou se podíváme do parlamentních listů. Těm poskytl rozhovor Jarda Foldina. První otázka zněla. Co se podle vás v české politice stalo, že poslanci nejsou schopni se shodnout na nouzovém stavu? A o čem to vypovídá? A odpověď? Vypovídá to o tom, že se z koronakrize stalo čistě politické téma, ve kterém je COVID pouze zástupným tématem. Často se používá argument, že politikům jde jen o hlasy před volbami, nikoli o zdraví občanů, což právě současné dění ukazuje. Může na tom něco být? Ano, tak tomu je. O lidi se už většina politiků nestará, což ale bohužel neplatí jen v případě koronaviru. Otázka: Je nouzový stav podle vás v koronavirové situaci potřeba? A odpověď zní, myslím, že problém není v existenci či neexistenci nouzového stavu, ale především v chaotickém jednání vlády. Takzvaný demoblok by ale situaci stoprocentně neukázal řešit lépe. Spíš si myslím, že by to bylo ještě horší. Koronavirová situace je jistě velmi závažná, ale hysterie, kterou v této věci rozpoutala některá média a někteří politici, není adekvátní. Rozhodnutí se mají dělat racionálně, nikoli emotivně, čemuž ale současná, stále vyhrocenější atmosféra vůbec nepomáhá. Otázka? Maďarsko a Rakousko řeší vakcíny vlastní cestou, vyloučena není ani ta ruská. Babiš byl v Rakousku jednat se svým protějškem Orbánem. Měli bychom se vydat podobnou cestou? A odpověď zní: Ano, měli bychom se snažit získat účinnou vakcínu, kdekoliv je to jen možné. Jde přece o lidské životy a o zdraví, a to zdaleka nejen fyzické, celého národa. Nakolik se obáváte použít ruské vakcíny Sputnik V? Častým argumentem bývá schválení EMA, tedy přes Evropskou unii, dříve, než bude povolena. VHO ji však už na seznamu doporučovaných vakcín zařadil. Foldina odpovídá: Pokud jakoukoliv vakcínu schválí státní úřad pro kontrolu léčiv, tak se jí nebudu obávat. Unijní léková agentura, nebo jak se ten spolek lobbystů farmaceutických firm jmenuje, mě nezajímá. Věřím našim českým orgánům, nikomu dalšímu. Necháte se očkovat, až to bude možné? Případně čím očkování podmiňujete? Nechám. Jak už jsem uvedl, očkování podmiňují schválením očkovací látky českými orgány. Na samitu Vyšegrádské čtyřky slovenský minister Ivan Korčok prohlásil, že Vyšegrádská čtyřka má špatnou pověst a je třeba být více pragmatičtější. Má Vyšegrádská čtyřka špatnou pověst podle vás? A pokud ano, čím si ji vysloužila? Foldinova odpověď zní. Vyšegrádská čtyřka se docela často spouzí fantasmagorickým nápadům papalášů z Bruselu, takže mezi nimi asi opravdu špatnou pověst má. Co mě se týká, tak bych si to v spouzení představoval ještě mnohem důraznější. Líbilo by se mi, kdyby vyšegrádská čtyřka měla mezi bruselskou byrokratickou oligarchií a progresivistickými revolucionáři, což jsou často títíž lidé, pověst ještě mnohem horší. A souvisí ona pověst s migrací? Souvisí také s migrací. Otázka? Jaký má pro Českou republiku význam být ve Vyšegrádské čtyřce ve spojení se slovenském, Polskem a Maďarskem? Odpověď: Jsme zemí podobné velikosti, máme podobné historické zkušenosti a jsme po těch staletích sousedství provázáni jistě i geneticky. Máme tedy mnoho společného a dohromady můžeme lépe vzdorovat německému a francouzskému vlivu. Je to asi důležitější než kdy dřív, protože se zdá, že Němci i Francouzi se rozhodli spáchat kolektivní sebevraždu a to žádají i po nás. Otázka. Český prezident Miloš Zeman na samitu neměl jako jediný roušku a způsobil tím poprask. Je kritika oprávněná? Odpověď zní. Každá kritika je legitimní, Avšak zda je v tomto konkrétním případě i oprávněná neumím říci. Jde o záležitost kolem covidu a zde se přou i odborníci v této oblasti. Já opravdu nemám ambice ani kvalifikaci, abych do tohoto sporu vstupoval. Otázka. Nový americký prezident Joe Biden chce obnovit dohodu o jaderných zbraních s Iránem. A už se ozývá Izrael s tím, že pokud tak učiní, hodlá na Irán zaútočit. Znovu se rozběhla diskuze o hrozící válce. Hrozí podle vás? A odpověď? Válka hrozí vždy, to jen my v Evropě jsme si zvykli uvažovat tak, jako kdyby války už neexistovaly. Izrael jde o samotnou jeho existenci, takže je situace jistě závažná. Zda ovšem válka hrozí akutně, to s informacemi, které mám k dispozici, nemohu říci. Možná by mohl něco více vědět ministr zahraničí Tomáš Petříček, ale ten je asi příliš zaměstnaný čmeláky, genderovou vyvážeností zaměstnanců ministerstva a posílání našich peněz do Afriky. Otázka. Jen co Biden nastoupil do úřadu, zrušil a změnil spoustu kroků svého předchůdce Donalda Trumpa. Co výměna těchto dvou osob na prezidentském křesle podle vás pro Spojené státy znamená? Odpověď? Joe Biden podporoval rasistické běsnění Black Lives Matter a Antifa. Takže co bude následovat, je poměrně jasné. Nebude to nic pěkného. Otázka? Změní se podle vás nějak přístup Ameriky k Evropě? Jaký dopad může mít výměna pro Evropskou unii? Odpověď změní. Prezident Biden a jeho lidé se budou pokoušet šílenství ve formě genderismu, feminismu, homosexuality, cenzury, likvidace klasické rodiny, protiběložského rasismu a dalších nástrojů progresivistické kulturní revoluce, co nejvíce přenést i do Evropy. Už dnes jsme s tímto morem mocně zasaženi a minimálně po následující čtyři roky se bude situace rychle zhoršovat. Musíme s tím ale bojovat stejně, jako naši dědové bojovali s nacizmem. Otázka. Joe Biden rovněž prohlásil, že skončily dny, kdy se Spojené státy americké podrobovaly Rusku. Co podle vás tento vzkaz znamená? A podrobovaly se Spojené státy Rusku? Odpověď. Štvaní proti Rusku je jakýmsi povinným rituálem neofašistů a neorasistů, kteří si říkají liberálové. Ať už je Rusko jaké chce, tak vzdoruje všem jejich zrůdným snahám a proto jej ti neofašisté nenávidí. Vím, že se trochu opakuji, ale neofašismus zabalený ve sladkých řečech o liberalismu je opravdu největším nebezpečím současnosti, Proti kterému je koronavirus i přes veškerou jeho nebezpečnost jen neškodnou lapálí. Všichni se teď hádáme o rouškách a nouzovém stavu, ale česká televize pořád natáčí dětské pořady s genderistickou ideologií. Ve školách stále více infikují naše děti multikulturalismem, feminismem, genderismem a dalšími anticivilizačními, nenávistnými ideologiemi. Rodina je stále likvidována. Naše ženy stále rodí méně dětí, neziskovky do Evropy stále importují africké černochy, útoky na svobodu slova jsou stále silnější. Jen se o tom všem teď nemluví. Všechno překryl COVID-19. Za prezidenta Trumpa se Spojené státy Rusku nepodrobovaly, ale pouze s Ruskem komunikovaly. To je u takto dvou silných zemí vždy lepší než vzájemné štvaní. Zatím máme všichni štěstí, že alespoň Vladimíru Putinovi slouží hlava dobře a proto se chová velmi zdrženlivě. Otázka. Postavíme se ekonomickým výpadům, budeme se snažit bránit Číně v útocích, na lidská práva a intelektuální vlastnictví, jsme ale ochotni s Pekingem spolupracovat, když to bude v zájmu svojených států, řekl také Biden. Bidenův předchůdce Trump byl k Číně mnohem tvrdší. Jaký přístup je vám bližší? Poslední odpověď tohoto rozhovoru zní. Mně je konání v zájmu vlastní země blízké. Jen si nemůžu pomoci, ale panu Bidenovi to nějak nevěřím. Co se týká Číny, tak nerespektování intelektuálního vlastnictví je skutečně velkým problémem. Ohledně lidských práv si ale myslím, že je věcí Číňanů, jaký si v Číně zařídí život. Je jich tam na to dost. My, a tím myslím i Američany, máme svých starostí až nad hlavu a proto bychom se měli starat hlavně o sebe. Tak, a to je konec rozhovoru, který poskytl Jaroslav Foldina parlamentním listům. A teď už to vezmeme s rychleným tempem a budeme se věnovat krátkým zprávám. A začneme v Brně. Zprvu jako záhada, za kterou ale může číhat nebezpečí třeba v podobě bomby, vypadaly kufry na jedné z tramvajových zastávek v Brně. Měl je tam nechat muž, který pak nastoupil zpátky a odjel. Alespoň tak viděl situaci svědek, který přivolal městskou policii. Co se skutečně stalo, doložili záznamy bezpečnostních kamer. Městské policii se ozval večer na tísňovou linku svědek, který viděl na zastávce tramvají Nové sady neznámého muže, jak vystoupil z tramvaje, položil dva kufry na ústrůvek a tramvají zase odjel. Uvedl tím do rozpaku mladý indický pár, který na zastávce z kufry osaměl a cítil za ně odpovědnost. Dvojici tedy pomohl kolem jdoucí, jenž se obrátil na strážníky. Informoval o případu mluvčí strážníků Jakub Ghanem. Záznamy bezpečnostních kamer se pak ukázaly jako důkaz, ze kterých bylo možné vyvodit, jak to bylo doopravdy. Cestující si své kufry vynesl z tramvaje a do vozidla se v zápětí vrátil pro další tašky. Měl je ale příliš daleko od dveří, a tak řidič nemohl předjímat jeho záměr, zavřel dveře a odjel k hlavnímu nádraží. Vysvětlil mluvčí. Záznamy kamer strážníci nezveřejnili. V dohledovém centru na nahrávkách našli také přímo okamžik, kdy majitel kufru vystoupil v nádražní ulici a chvíli tam postával, na se po krátkém váhání vydal zpátky k novým sadům, kam už ale nedošel. Strážníci po cizinci pátrali podle fotografií z dokladů, nikde v okolí už se ovšem nepohyboval. Nakonec se jim podařilo zjistit, že jde o afrického vysokoškolského studenta. Na univerzitě se strážníci od zaměstnanců dozvěděli, že bydlí v jednom z brněnských hotelů, upřesnil Ganem. Zahraničního studenta tam strážníci našli v jeho pokoji, už v domácím oblečení a smířeného se ztrátou zavazadel. Poznamenal, že cestou zpět ke svým kufrům zabloudil a postupně se smiřoval s tím, že už se s nimi neschledá. Strážníkům několikrát poděkoval a oni mu narozloučnou vysvětlili, na které tísňové linky se může v podobných situacích obracet. Dodal mluvčí. Hmm, hmm, Africký student, mladý indický pár. Čtu opravdu, ale opravdu obrnu. A pokud ano, proč nám furt média předhazují, že nejsme dosti multikulty? Tedy vysokou školu jsem nikdy nestudoval, ale co takhle jít zpátky ke svým kufrům podél tramvajových kolejí, abych nezabloudil? Nikoho se nechci dotknout. Jsou lidé a lidé, ale ne nenadarmo se říká, že někteří vysokoškoláci jsou pro normální život naprosto nepoužitelní. Ovšem je docela možné, že třeba ten dobrý muž špatně odbočil na první výhybce, i když je to ze zastávky hlavní nádraží na zastávku Nové sady bratru tak 250 metrů rovně. Bylo by docela zajímavé dozvědět se, co ten intelektuál studuje, když se bál, že zabloudí. Jak tak na to koukám, tak nejspíš management cestovního ruchu nebo genderové otázky. A jdeme dál. Vykoukla na mě od někud reklama, že se mám živit rašídovým máslem, je prý skvělým zdrojem živin, minerálů, antioxidantů a vitaminů a přispívá ke snížení špatného cholesterolu a je třeba si uvědomit, že arašídy mají vysoký obsah polyfenolových antioxidantů, tedy přirozených antioxidantů, včetně kyseliny P. kumarové, která chrání před virovými infekcemi a srdečními chorobami. To je naprosto vynikající, až na to, že tuhle poživatinu jsem vzal do úst jednou jedinkrát a víckrát mě k tomu nikdo nedonutí. Beru ale na vědomí, že to někomu může chutnat, ale nakonec nemáme všichni stejný vkus. Co mě ovšem zaráží je to, že se tenhle blebajs, kterým se američané ládují od na do večera, klidně jmenuje arašídové nebo také burákové máslo. Ano, slyšíte dobře máslo. A je to napsáno i na etiketách skleniček, které jsou tím naplněny. U nás je zakázáno používat názem pomazánkové máslo, i když se jedná o mléčný výrobek, Zatímco tuhle podivnou hnědou hmotu, která nemá s mlékem vůbec nic společného, mohou klidně pojmenovat máslo. To mi teda řekněte, čím to asi je. No a mám tu další zajímavostku. Americká společnost Netflix oznámila herecké obsazení pro pokračování oblíbeného seriálu Vikings. Jarl Hakona, Norského vládce a válečníka v něm má hrát 58-letá černošská herečka Caroline Henderson. Vůbec nevadí, že je to poněkud ahistorické. Pravda nesmí stát v cestě dobrému příběhu. Současní progresivisté a sociální inženýři všeho druhu si ničím nezadají s údelníky a pravověrnými prosazovateli všeho dobra jakýchkoliv diktátorských režimů z let minulých i současných. Historická realita, stejně jako za jiných totalit, nehraje v jejich jediném správném a nám nařizovaném vnímání světa roli. Nejdůležitější je uvědomělost, žádoucí pro režimní naladění, smýšlení a konání. Černá označována za bílou, chlap za ženskou. Likvidace civilizace za její záchranu, respektive za záchranu jejich dědečků a babiček. Zajímavé by bylo sledovat opačnou situaci, kdyby si někdo ironicky k politickému pokrytectví a uvědomilosti zvanému korektnost dovolil osobu Mandely či Martina Luthera Kinga obsadit běložským hercem. To by bylo najednou ze pětí a pobouření všech možných aktivistů, neziskovek, komentátorů a jiných degenů ohledně rasismu a znesvěcování historie. Tak dál. Pokud nesnášíte smrad jumpy, neboli senkrovny, Neotevírejte internetové stránky aktuálně.cz. Já blbec to v pátek udělal. Tam se na mě tlemil Martin Fendrich se svým komentářem. Nouzák končí, babiše zradili komunisté a neumí se dohodnout s opozicí. Budeme umírat. No a pak následují jeho blitky, po kterých se člověku zdvihá žaludek. Protože tenhle web asi ví proč, nedovoluje diskuzi, nemohu jinak než touto cestou vzkázat neváženému Martinu Fendrichovi, že se domnívám, že s pravděpodobností hraničící s jistotou, kdyby u nás byla uveřejněna tabulka největších blbů světa, tak on by se umístil na čelném místě, neli vůbec na prvním, protože už jen takový titulek může vymyslet člověk ducha velmi mdlého. Dokonce jsem z důvodu jeho duševního stavu, který veřejně prezentuje, oprávněn se domnívat, že i slintá. Před koncem si dáme to, co každý z vás nepochybně ví a co už snad ani nestojí za komentování. To už je schýza jako prase. Vláda v neděli schválila vyhlášení nového nouzového stavu na základě žádosti hejtmanů. Poté, co prodloužení stávajícího stavu nouze sněmovna ve čtvrtek neschválila, byla toto podle premiéra Andreje Babiše jediná možnost a prohlásil, že je to dobrá zpráva pro tuto zemi. Mám pro občany dobrou zprávu, řekl. Vláda na základě jednání s hejtmany vyhlásila od pondělí stav nouze. Situace není dobrá, v Česku se rozšiřuje britská mutace, uvedl premiér po jednání s hejtmany. V neděli o půlnoci tak naváže na nynější nouzový stav v platnosti tak zůstává zákaz nočního vycházení a uzavření maloobchodu a služeb. Takže v platnosti zůstává to, že dál budeme sedět v domácím vězení, děti budou doma u počítačů dál hloupnout a všem budou pomalu hnít mozky. Dobře to dělají milánkové. Odkopali se holky a kluci, co spolu mluví. Ale víme, kdo všechno v tom mimo vládu jede. No prosím, hejtmani. Hejtmani jsou víc než sněmovna. Nejsem natolik znalý ústavního práva, abych mohl říkat, zda je to ústavní či nikoli. Ovšem tady si ústavu každý vykládá, jak ho napadne a kroutí podle toho, jak je kdo zpřízněn šéfem té podivné instituce zvané Ústavní soud. Takže dle mého skromného náhledu, jestli tady existoval jen maličký náznak právního státu, tak ten je teď v nenávratnu. A to, že vyběhl průzkum volebních preferencí, kdy sluníčkáři hýkají nadšením, že by piráti vyhráli volby, tak nechtě nejásají předčasně. Jak to tak vypadá, tak podle toho, co se děje, a jak si zcela bezskrupulózně dělají moci páni, co chtějí, a tím nemám na mysli jen ty u nás, ale zejména jejich řídící orgány, tak to vypadá, že žádné další volby nebudou. Další krok byl učiněn. Vzhůru do otroctví. No a tím pro dnešek končíme. Na závěr uslyšíte písničku, která se pravděpodobně stala hymnou všech, kteří si myslí, že s námi mohou do mlátit, léč měli by si uvědomit, že žádné stromy nerostou do nebe. Teď už se od mikrofonu studia Kalich až do čtvrtka s vámi loučí Ivan Votava, takže naschledanou přátelé.